Třísté výročí od prvního posvěcení kostela svatého Josefa oslavili občané Obořiště spolu s mnoha návštěvníky opravdu důstojně. Na slavnostní mši, kterou přijel sloužit kardinál Vlk, zaplnili v sobotu 24. března 2012 kostel do posledního místečka. Nejdůstojnější otče kardinále, srdečně vás vítáme v našem kostele svatého Josefa v Obořišti a zároveň vám děkujeme, že jste přijal pozvání na slavnostní mši svatou při příležitosti 300 let od vysvěcení našeho kostela. Ať Pán Bůh žehná vaše kroky a Panna Maria se svatým Josefem, ať se za vás přimlouvají a vyprosí vám pokoj a zdraví. A všichni vás zdravím a také blahopřeji tomuto velkému jubileu 300 let posvěcení chrámu. To je opravdu veliké jubileum a nejen jakéhokoliv chrámu, ale tohoto krásného nádherného chrámu, kterým se může tato obec vyšnit. Tak což nevíte, že jste chrámem Božím a Duch Svatý je vás bydlí, čili nejen tato kamenná stavba, ale také ten chrám, kterým je každý z vás. A to si připomene ne tím pokropením, ale druhý smysl toho pokropení požehnanou vodou je i připomínka posvěcení tohoto chrámu. Takže tohle to je to, co mám já na srdci při této příležitosti, když jste mě pozvali, a co vám dávám jako poselství z této slavnosti, kterou konáme v kontextu této společnosti, její situace, v kontextu světové. A tohle je nejen z Evangelia z písma závěr, ale také z toho, co se děje ve světě. A já vám přeji, aby se vám podařilo, aby tento chrám byl zdrojem pravým studnou těch hodnot, které svět a společnost dnes potřebuje, a aby vy jste byli, jak říká svatý Pavel, jako účastným Korinťanům, aby vy jste byli nositeli těchto hodnot s pomocí Boží. Při této slavnostní příležitosti kardinál také posvětil obnovenou fasádu kostela a nový prapor obce Obořiště. Aby byli nositeli jednoty, vzájemné pomoci a pokoje, ať jejich práce a snahy upevňují ty hodnoty, které jsou ve shodě s tvou vůlí a s evangeliem tvého syna Ježíše Krista, našeho Pána. Po
Po bohoslužbě poděkovali kardinálovi za občany obce starosta Obořiště a za farníky pan Lexa. Vážení přítomní, ještě jednou mi dovolte, abych osobně jménem svým, ale hlavně jménem vás všech poděkoval pan kardinálovi, že přijal naše pozvání. Mám velkou účast tady za farníky v Božičce a poděkovat i vám všem, kteří jste byli tak hodní a přijeli jste k nám společně oslavit tuto krásnou svatou 300 letou našeho Božího domu. Poté se kardinál, jeho doprovod a většina přítomných přesunula z kostela do nedaleké restaurace, kde kardinála přivítal její majitel. Byla zde instalována výstavka z historie i současnosti obce a kostela. Připraveno bylo také občerstvení pro všechny návštěvníky slavnosti. Mnoho z nich využilo příležitost k získání vzácného podpisu či popovídání si s kardinálem a jeho doprovodem. A pro dobrou náladu všem zahrála pravá česká muzika.